Ahoj, jak dlouho tady už tak plápoláš? Nevím, od té doby, co mě zapálil. A kdo tě zapálil? Nějaký zapalovač? Jak to, že ještě hoříš? Už by ti měl konečně někdo sfouknout. Nevím, od té doby, co mě zapálil. Byl to nějaký kretén. No je to blbec, ale víš, už nám zbývá posledních 15 minut života, než se oba dva úplně roztečeme. Ach, je mi z toho do pláče. Měli bychom vytvořit nový vosk. Zletíme na to hned nebo až zítra. Já bych na to šel hned, jenomže, dívej se, já nemám nožičky. Jak se k sobě dostaneme, aby jsme si mohli užít trošku voskování? Zkus trošku na mě stříhnout z tvého vosku. Třeba to pomůže. Vydrž. Jo, ta šláčka pode mnou, tam mě dokáže rozpálit. Jo. No, nádhera. Lepší než s tou jednobarevnou svíčkou. A do prdele, já to mám v oku. Honem, ručník.